Vážené členky a členové akademického sněmu, vážení hosté, dámy a pánové, děkuji panu předsedovi za velmi hezká slova, kterými mě uvedl. Současně chci velmi poděkovat všem ústavům i jednotlivým kolegům, kteří mi v nominačním kole nebo i předtím vyjádřili svou podporu. Ve svém programovém prohlášení, které je součástí materiálu k tomuto zasedání akademického sněmu, jsem shrnula své názory na věci a problémy, které považuji pro období několika následujících let i celkově za klíčové, a to jak pro Akademii věd České republiky, tak i v širším kontextu oblasti vědy a výzkumu. Vážené kolegyně a vážení kolegové, Akademie věd se v této době nalézá v situaci, kdy se vyrovnává s důsledky nešťastného souběhu problematické reformy systému výzkumu, vývoje a inovací z roku 2008 a současně ekonomické krize. A všichni jsme prošli tedy v minulých letech velmi složitým obdobím. Díky velkému úsilí pana předsedy minulé i současné akademické rady i vedení všech ústavů se nám podařilo se s tím obdobím nějakým způsobem vyrovnat, ale stále se ještě potýkáme s následky. Nicméně ekonomické podmínky se v současné době zlepšují a současná vláda, především pan vicepremiér Bělobrádek, mají vůči Akademii věd velmi vstřícný postoj. Nyní se tedy nacházíme v období relativního klidu. Domnívám se tedy, že je možno se věnovat konsolidaci a dalšímu rozvoji Akademie věd a především v těchto čtyřech oblastech. Jedná se o vysokou úroveň, udržení vysoké úrovně vědy a výzkumu na pracovištích Akademie věd, efektivní využití potenciálu všech pracovišť Akademie věd i Akademie věd jako celku, musíme se věnovat systematické prezentaci Akademie věd a jejímu postavení ve společnosti. Nyní bych velmi stručně zmínila několik aspektů každé z těchto oblastí. Posláním Akademie věd primárně je uskutečňovat základní výzkum, základní vědecký výzkum a všechny další aspekty vědeckého výzkumu. Provoz Akademie věd je v převážné míře hrazen z peněz daňových poplatníků, z veřejných prostředků, a to jak institucionálně, tak i účelově. Je tedy povinností Akademie věd produkovat špičkové výsledky. Podmínkou pro schopnost produkovat špičkové výsledky však je zachování svobodného prostředí na pracovištích Akademie věd a nezávislosti vědeckého bádání. A důležitým aspektem tohoto svobodného prostředí a nezávislosti je vlastní kapitola ve státním rozpočtu. Tato vlastní kapitola ve státním rozpočtu byla a musí být prioritou každého vedení Akademie věd. Pro udržení špičkové kvality vědy a výzkumu a vytvoření podmínek pro další rozšíření základny bude klíčové se vyrovnat s několika výzvami. Jednak s propadem institucionální podpory ze státního rozpočtu od roku 2010 a z toho plynoucím vnitřním zadlužením Ústavu Akademie věd, a to v oblasti jak personální, tak v oblasti přístrojového vybavení, údržby budov a tak dále. A současně, jak již pan předseda zmínil, je velmi nepříznivý poměr institucionálního a účelového financování. A toto je třeba stále vysvětlovat, proč je potřeba udržovat institucionální financování na rozumné úrovni, prostě proto, že vedoucí týmu, pokud jsou závislí na grantovém financování, tak tráví neuměrně mnoho času psaním grantů, psaním zpráv za granty a tak dále, a tudíž jim zbývá málo času na vlastní koncepční a badatelskou práci. Důležitými nástroji pro vysokou kvalitu výzkumu je samozřejmě motivace a podpora špičkových týmů, podpora žádostí o prestižní zahraniční granty, nejenom kvůli té prestiži, ale prostě protože představují další významný zdroj financování, nezávislý na státním rozpočtu České republiky. A pak samozřejmě systém hodnocení výzkumných týmů. Poslední hodnocení na Akademii věd bylo podle mého názoru velkým krokem kupředu ve smyslu návratu ke standardům vědecky vyspělých zemí. A jsem přesvědčena, že Akademie věd nesmí od vysokého standardu hodnocení svých pracovišť a celkově své činnosti v žádném případě ustoupit. Velkou výzvou v nastupujícím období bude také udržitelnost provozu velkých center, která byla vybudována z operačních programů, tak, aby nebylo postiženo financování jednotlivých ústavů.
Vážení kolegové a vážení kolegové, další důležitou oblastí je efektivní využívání potenciálu společenství pracovišť Akademie věd. Tady vycházím z teze, že ten souhrnný potenciál všech ústavů je větší než prostý součet potenciálu jednotlivých ústavů. Otázka samozřejmě, jak dále zvýšit míru jeho využití. A podle mě klíčové je využít co nejvíce všechny existující synergie. A prostředkem proto je vysoká míra komunikace, výměna informací mezi ústavy vzájemně i mezi ústavy a vedením Akademie věd. A pokud budu zvolena, tak velmi ráda budu navštěvovat ústavy, protože tam se věda dělá a myslím si, že živý a osobní kontakt nelze ničím jiným nahradit. Samozřejmě velmi se zde nabízí využití také platformy strategie AV21. Podstatnou podmínkou pro efektivní vědeckou práci je také co nejmenší administrativní zátěž. Akademie věd není byrokratická instituce, ale stále má rezervy pro další snižování administrativy, například v optimalizaci fungování infrastrukturních pracovišť Akademie věd nebo kanceláře Akademie věd a jejich maximální využívání. Dalšími vnějšími aspekty co nejefektivnějšího využití potenciálu Akademie věd je spolupráce s vysokými školami, s komerční sférou a efektivní mezinárodní spolupráce. Vysoké školy jsou nejbližším a přirozeným partnerem Akademie věd, jak již ostatně zmínil pan předseda konference rektorů. A představuji si, že Akademie věd bude nadále spolupracovat s vysokými školami, samozřejmě na základě rovnocennosti a komplementarity, a to nejen ve studijních programech, ale také při řešení vlastních vědeckých projektů. Ve spolupráci s komerční sférou je zcela klíčový převod výsledků badatelského výzkumu do praktického života a tady bych zdůraznila, že je třeba to dělat ve stabilním a jasném legislativním prostředí. Samozřejmě cílem není, aby Česká republika byla montovna pro zahraniční společnosti, ale aby zde byla vyspělá ekonomika s vysokou přidanou hodnotou znalostí a vysoce kvalifikované lidské práce. Efektivní mezinárodní spolupráce je další podmínkou pro špičkový výzkum. Bez mezinárodní spolupráce nelze dělat špičkový výzkum a zde si myslím, že je třeba klást důraz na společné projekty s významnými zahraničními partnery. Dámy a pánové, pro optimální fungování instituce typu Akademie věd je velmi důležitá také systematická prezentace, a to jak Akademie věd jako celku, tak i prezentace výsledků jejich ústavů a týmů, a to jak na národní, tak i na mezinárodní scéně. O této problematice již hovořil pan předseda a tak bych jenom shrnula, že bude-li veřejnost chápat prospěšnost institucí neuniverzitního typu, jakou je Akademie věd České republiky, bude samozřejmě více nakloněna vytvoření optimálních podmínek pro jejich činnost. Zde je potřeba optimalizovat systém a procesy pro koncepční, soustavnou a profesionální prezentaci nejenom Akademie věd jako celku, ale i významných vědeckých osobností, výsledků a projektů, které představují onu již zmíněnou špičkovou kvalitu. Opět se zde dá využít potenciál platformy strategie AV21. Další oblastí, které je třeba se systematicky věnovat, je postavení Akademie věd ve společnosti a její role při kultivování veřejného prostoru. Akademie věd České republiky je nepochybně významnou součástí společného prostoru vědy a výzkumu i kultury v České republice. Pokrývá nejširší škálu vědních oborů ze všech institucí v České republice a výsledky vědecké a odborné činnosti pracovišť i činnost Akademie věd jako celku jsou významným faktorem v kultivaci vědeckého i veřejného prostředí a nakonec i ve formování národní identity. Akademie věd je ale také organizační složkou státu a je její povinností vyjadřovat se aktivně problémům současnosti a věnovat se jejich řešení. Mám tím na mysli věci jako produkce a skladování energie, informační technologie, lékařský výzkum, klimatické změny a biodiverzita, problémy migrace a tak dále. Ale je také povinností Akademie věd otevírat prostor pro nové cesty a přístupy a myslím si, že zde jedním z hezkých příkladů je již zmíněná příprava metodiky pro nový způsob hodnocení vědecké činnosti, takzvaná metodika 2017+, která, jak bylo již zmíněno, nese hodně prvků inspirovaných posledním hodnocením výzkumné a odborné činnosti v Akademii věd. Myslím si, že vysoká specializace, vysoká úroveň výzkumu a současně široké spektrum oborů v Akademii věd představuje velký potenciál pro zvyšování schopnosti státu vyrovnávat se s výzvami současného světa.
Vážené kolegyně, vážení kolegové, Akademie věd má dlouholetou a úctyhodnou tradici a jsem velmi přesvědčena o tom, že její existence má i hluboký smysl. Pro mne je velkou ctí a výzvou se ucházet o místo její předsedkyně. Samozřejmě si uvědomuji, že pro budoucí úspěšnou práci ve vedení Akademie věd je zcela klíčová spolupráce s jednotlivými ústavy a také s Akademickou radou a Vědeckou radou Akademie věd. Na závěr bych vás tedy chtěla ujistit, že pokud budu zvolena, dám do této práce a spolupráce to nejlepší, co umím a co budu moci. V Akademii věd jsem strávila mnoho krásných roků svého profesního života a čím jsem starší, tím je pro mne větší inspirací myšlenka, kterou beze zbytku vystihl nositel Nobelovy ceny za fyziologii a lékařství biochemik Thomas Sudhoff. On v podstatě ve volném překladu řekl, rád bych býval věděl, že součástí života s vědou má být také snaha přispět ke konkrétním změnám v provozu vědy a v tom se měl udělat více. Pokud mě zvolíte, budu se opravdu snažit v tom udělat více. Děkuji vám za pozornost.